No ale pustí on ti nějakou informaci takhle? Jako ne, že bych jí z tebe páčil, ale pustí ti občas, že řekne ty rakety strašný nebo něco. Ne, ale vaše Kordulka místo Pershing říká pedigree třeba, takže úplně, to bych asi neměla říkat, že to je reklama na nějaký psí žrádlo. Ale ne. On spíš mě pustí informaci ze zákulisí, jakože když já jsem si myslela, jak ty herci, jak ten show business je krutej, tak to bulvár je procházka růžovou zahradou proti tomu, co teda se děje ve světě politiky. Ve světě politiky. No tak oni mají představu, že to je součástí politiky a pak je nutno si říct český politiky, která je podobná politice většiny postkomunistických zemí a tam se to teprve učejí všichni, nebo učíme, že jo. No a Martin byl ale 15 let v Římě, takže on vlastně ví, jak to chodí jinde a jak by to mě mohlo chodit i u nás. Jeho problém, že pak je to pro něj bolestný koukat na tu českou verzi. No ale tak... No ne, ale tak daň... Tomu, že manžel je politik, je asi, že doma je málo, ne? Tak on nebyl stejně jako herec, on byl workoholik, on stával v 5 ráno a kontroloval žárovky ve Vinohradském divadle. Já vím, a on posílal SMSky v 5 ráno. No, tak naštěstí má šéfa, jaký ho má, který je posílá třeba v 4:30, takže tam je to v pořádku. Jo, no ale ty zůstáváš herečkou dál, ne? Nebo uvažuješ taky o politické ne, kariéře? Ne, já musím říct, že to je tak právě konkurenční prostředí, že kam se hrabou herečky, já bych to vůbec nevydržela. Ten tlak a ten napětí, protože v divadle jde maximálně o roli, nebo jestli jdu zleva nebo zprava, ale v té politice jde o život a o život nás všech. Já vím, no ale třeba v Sukdole to není takový nervák, ne? No to ne, ale to není politik, to je zastupitel, to je no já vím, ale je to politika, úroveň, to řeším, co... My řešíme, jak budou otevřený sběrný suroviny a aby pozemek na školní hřiště pan starosta třeba neprodal na nějakou... A ono chce prodat, jo? ...výstavbu nějakého bytového domu. A ono chce prodat, jo? No ono se to dneska nedělá takhle napřímo, že vím, no, zjistíš, no. Že to chce prodat, to se vlastně dozvíš vždycky obklikou, ano, taky ano. Proto je vlastně dobrý být v té opozici, protože můžeš spoustě věcí zabránit. Jsi tady někdo ze Sukdola, promiňte, ale my se pobavíme, víš? Ne, co je takovej hlavní, nebo některý z hlavních, co tebe no, mě tak... No nejvíc trápí ten Brandeisův statek, ten protože statek. Tam mají koně Česká zemědělská univerzita. A na bývalém magistrátě prošel projekt, že tam vlastně budou studenti dál se učit koně, k tomu tam budou ty evropské dostižiště, k tomu tam bude restaurace, hotel, konferenční sály, no. To, co běžně studenti potřebují. A tak nějak tu zemědělskou univerzitu ta dostala výpověď. No, a to... na území Prahy žádná jiná vysoká škola, kde se učí chov koní, není. Takže je jasný, že ten záměr je úplně jiný. A teď třeba s panem starostou řešíme, že on tvrdí, že to je ve vysokoškolském pásmu, ale podle územního plánu už je to pás jiný, takže už je tam právě možný mít tu restauraci a hotel a vlastně to těm studentům vzít a ten statek celý přestavět na nějaký olympijský... Jak no, měl BEM představu o té... Olympijský, no. Takovej olympijský dostižiště. My většinu věcí děláme už na olympiádu. Právě. Ale tak se podívej, kolik akvaparků je v zemi a v polovině neteče ani voda v těch místech. A stoje a jsou venku. No ale, a že by přišel Martin tam a zatlačil ti trošku politicky? Jako na to vaše zasedání třeba, víš? My jsme dva. Zahnutí, ano, tam není na koho tlačit. A on má opravdu jiný starosti, než je malá výzka u Prahy. No ne, tak podívej, mohlo by se stát právě kvůli tomu, že tam bydlejí důležitý osoby, že by byl nějaký útok podniknutý na tuhle část Prahy. Co se první likviduje? Řídící centra. Tím se stal Sukdol, kvůli vám. No ne, ale já myslel, že by tam za tebou přišel, když máte zastupitelstvo, jenom jako za tebou pomoct ti tam, že tě vezme domů a přitom by tam zatlačil na ty. Já nevím, co ti mám na to odpovědět, protože... Co chceš? Ne, protože jako to je nesmysl, on má úplně jiný starosti, on prostě řeší mír v Evropě a Sukdol je mu opravdu ukradený. No ale co, když válka vypukne v Sukdole, ale... No počkej. Zas podceňovat to nemůže. My tam máme palestinskou ambasádu. No, teď vy tam máte... Kde to nedávno bouchlo. Jak to tam bouchalo? No. Jsou horší ambasády, já myslím, v Praze.
No ne, ale podceňovat to nemůže, že jo, taky na druhou stranu. A druhá věc je, tak je tam jeho žena, no tak tam může tak jako nenápadně jenom přijít, pozdravit kolegy takhle z komunálu a... On je hlášený na Praze 7, on tam nemá co dělat na Suchdole. Máte bordel v papírech takhle? No. On tam není trvale žijící občan, on je tam pořád dočasně, ne, jen ať no. Si řeší ministerstvo obrany. No a prosím tě, co ty, tak hraješ pořád tak, jak jsi zvyklá, to znamená v televizi, ve filmu, v divadle? V divadle ne a v televizi hraju v seriálu Všechny moje lásky a... No. Jak ty na to koukáš, na ten vývoj té práce toho herce v seriálu? Jako já s tím nemám takovou zkušenost, ale... ty počty těch obrazů, ty počty těch stránek, co se herci učí, já myslím, že tam už herectví vlastně skončilo. To já se ale troufnu říct, že v našem seriálu to tak není. Není? Ne, tak to je dobře. Ne, určitě ne. A teda ještě spíš se chtěla vrátit k té obraně, než jo, no, dobře, jak se na herectví vykašlem a budeme dělat obranu. Ne, já jsem říct, že jsem vlastně za ten, Martin je přes rok už ministr obrany a já jsem s ním poprvé... To je dlouho na ministra obrany. To je? A nebejvají tak dlouho. Já vím, že ne. Taky proto ta obrana je taková rozhaprovaná. A já jsem s ním právě byla, a to je takový nějaký krásný zážitek, on mě vzal, bylo 100 let výročí bitvy u, no výborně, Arasu. Bitva u Arasu. 100 let výročí. A já, protože jsem vlastně z rodiny, kde tatínek mě celý dětství vyprávěl o tom, jak byla druhá světová válka bezvadná, protože on se jí zúčastnil jako tam na Brněnsku, já jako, on tam vedl sokolský sbor mladých dívek. Tatínkovi bylo 24. ročník, no tak mu bylo přes 20, tak chápu, že se mu líbilo, když tam dirigoval sbor jako formu odboje mladých dívek. A vlastně mě vždycky vyprávěl v dětství, že pak jako partizán, za což jsem se já potom ve škole hrozně styděla, obkresl s jiným kamarádem okopy nebo opevnění města Brna jako tankový a pronesli to generálu Malinovskému a na základě tohodle bylo město Brno osvobozené. Podle mýho tatínka. No, oni to... pak historici by ti řekli, že to tak třeba úplně není. No bylo není. To tak, protože on za to dostal od prezidenta Beneše v roce 46 řád, jako mladý kouk. Já nechci nic tatínkovi upírat, chraň pánbu, ale já to znám. Vždycky něco řeknu a hned mě všichni řeknou, že to zas tak úplně nebylo. No tak, dobře, on no, to ale asi pro... někdo převzal. No ale takže jsi byla na tím letom. No a tak jsem vlastně vždycky jako dítě musela od toho tatínka poslouchat, jak ta druhá světová válka a obtěžovalo mi to asi jako naše děti obtěžuje, když my vzpomínáme na revoluci. Já nevzpomínám. No ale mnoho kolegů vzpomíná, máš pocit, že na tom Václaváku opravdu byla 15 milionů lidí. Ano, ano. Je to tak. Jo, to je tak vždycky. Jo, tak. Jako předtím byli zase všichni v disentu, se ukázalo a tak. No tak, tu chartu podepsalo taky 15 milionů lidí. No. No tak, a takže já jsem takhle měla vztah k té druhé světové válce, že prostě vlastně se s tím... A teďkon, jak ten táta dostal ten řád od Beneše a pak byl katolík a vlastně už nic nikdy nesměl, takže já jsem ani ve škole se tím moc chlubit nemohla tím řádem, když byl od toho Beneše. Ale vím, že jsem právě, jak si tu mě, jsem si vzpomněla na základě té tvý básničky, že když jsem byla asi ve čtvrtý třídě, tak se stávaly čestné stráže u pomníčku. To já stál taky, no. A já byla ze Smíchova a tam byl tank. Ano. A já jsem právě uprosila nějakou spolužačku, ať mě půjčí ten šátek pionýrský a stála jsem pod tím tankem. Takhle, no, se stálo. No a ta katolík jel okolo, nachytal mě tam, příšerně mě zmlátila, odvez mě domů. A prostě říkal, že tato válka, to je možná proto my nemáme jako Češi nějakou hrdost, protože my se vlastně trošku za to stydíme, že? Za tu rudou armádu a za tohle všecko. Nevíme, jak s tím, protože za našeho mládí jsme to tak museli strašně furt slavit a tak strašně to uctívat. No ale že... to je povinný slavení, takže ty to vlastně neslavíš, ty děláš, že to slavíš. Tak. Ty, co mávali na 1. máje, mávali takhle, že jo? Protože mávali... povinně, tak ono to je jiný, než když je to ten hokej, jak jsem říkal, když se lidi radujou opravdu. No tak právě pro mě bylo krásný je do toho Arasu, kde
padla česká rota, která vlastně patřila do té francouzské armády za první světové války. A teď tam byl plný hřbitov těch kluků, 16, 18, 20 letech, který vůbec nikdo nenutil bojovat od Bílý hory, vlastně poprvé pod československou vlajkou. A já jsem tam tak jako stála na tom hřbitově a říkala jsem, já jsem konečně pochopila svýho otce, protože jak jsme to měli zprofanovaný, tak najednou v té Francii opravdu vlastně jsem viděla hroby českých statečných kluků, který chtěli bránit, byť ve Francii, ale nějakou svoji, jakoby... No jo, no bude tak těch... Své vlastenectví. No. A i tam jsme potom byli a tam byly ty zákopy, takže... Ty jsi určitě taky četl na západní frontě Klid. No, no. A to bylo nádherný. A to byl tam i teď takový park velikánský a tam vlastně chodíš a vidíš, jak ty kluci byli blízko sebe a jak opravdu na ten Štědrý den vylezli, jak ty jedni, jak ty Němci, tak ty Francouzi a udělali si Štědrý večer a pak se zase vrátili do těch zákopů a stříleli proti sobě. A já jsem si říkala, že to je hrozný, že tohle z nás ty bolševice vymlátili. No vymlátili, tak oni nám spoustu věcí spíš neřekli, než vymlátili. No ale vymlátili z nás nějakou hrdost na svoji zem. Šel by si střílet? Takhle, podle ročníků, jo. Já už jsem za čárou, pokud jde o povolaný zálohy. Ale druhá pravda je, no tak kdyby se to mělo otáčet, znamená máš vždycky dvě možnosti, buď utíct, anebo střílet. Ale mě by zajímala jiná věc. Když seš na takovýhle merendě nebo na takovýhle výročí, slavení a seš tam vlastně jako žena ministra obrany, že jo? Ano. A jak to pak probíhá dál? Jako pak si sednou ty ministři a generálové? Ne, to bylo jenom letadlo, ve kterém letěli vlastně veteráni. Aha, takže tam jo, byli tam se podívat. Jako. Takže já jsem letěla vlastně s veteránama z druhé světové války, protože potom ještě se jelo na jiný místa, takže já jsem jela s 95-letýma dědečkama a bylo to úžasné. Já jsem takhle letěl s Wintonovýma dětma do Londýna, tak Winton jich zachránil 660 a my jako republika odmítáme přijmout 500 Syřanů. To je taky problém. Ale počkej, aby jsme se tady úplně nepropolitičtili. Poznala jsi nějakýho generála za jako tu dobu? Osobně? No? No jasně. Jo. Na plese jsem i tančila. No to jsem to mě, no. A českýho? Jenom českýho, on mě vzal jenom poprvé do zahraničí a jiný jsem neviděla. Vlastně jo, když projížděli spojenecký vojska, tak jsem se byla na ně podívat v kasárnách, tam asi nějaký generál byl, ale myslím, že byl dokonce, buď byl Mexičánec, nebo Vietnam, ten Japonec. Generál? No, mexický generál, to není žádná pecka. Ale já myslel, jestli právě, když seš na ples... A pak se s nima ještě byla na večírku, tam v La Fabrice vojáci tančili. Ne, já myslím, no, v rámci vojenského řádu, ty když přijdeš na ples, oni s tebou musí tančit, ne? Se žena ministra, hele, tak... Já jsem s ním byla asi na dvou akcích zatím za ten celý rok. A proč tak málo? No, tak mě nebere. Oni jsou asi všude nějaký bezpečnostní opatření. Tam moc ženy s ministrem obrany. V Čechách vůbec ženy politiků se málo objevují. V zahraničí je nemyslitelný, aby šel ministr bez manželky. V Čechách jsou zavřený asi ve sklepě, nebo já nevím. No to je ještě pokrok proti tomu za komunismu. Oni ty ženy ani neměli často. Takže to nebyly vůbec, ale to já jsem si představil. Já vůbec neznám manželky ostatních ministrů, my jsme se ještě nikdy nesetkali. No to bychom mohli zorganizovat tady. Přesně. Koho bys chtěla pozvat? Nebo takhle, je někdo, koho bys nemusela? Já je neznám. Ty je neznám? Já je neznám. No tak tady uděláme setkání ministerských dám. Já znám jenom manžela od paní Marksové Tominové, tak Marx se znám, ale manželky neznám. Má nešťastný jméno, ale nevadí. Ale, no ne, to je taky divný, že se neznáte, protože to se dělají speciální recepce, aby se ty ženy... Ve světě ano, v Čechách ne. Jakože ja som to nepovedal nikomu, ani by som to nepovedal, len zrazu ja to vidím. Tá strašná papula, tá Zuza Fialová, lebo ja... Hele, a pak jsem koukal, že vy vlastně taky, vy jste se stal hercem tak jako plynule, aniž byste o to usiloval, protože jste začal hrát hrozně mladý, vlastně jako kluk už. A tak jste kontinuálně pak vázali na konzervatoř, na damu, takže jste vůbec jako spokojený, že jste herec? Viete, nikdy som nad tým fakt, že nemusel rozmýšľať, lebo si ma to tak, ja hovorím, že našlo si ma to samo. No. To znamená, že
Mama ma furt prihlasovala. Mama ma prihlasovala. To je mama. Mama ma prihlasovala do všelijakých tých krúžkov, s otcom nie, a ja som všetko som najprv strašne chcel, a potom ma to všetko prestalo baviť, ale pekne som spieval, keď som bol decko. No a ja som aj spieval ako s Petrom Naďom na takej deske jednej, jo. Nie? Takej, že deti a Peter Naďa. Ako a vy ste boli ako medzi deťmi? Áno. Aha. Ale že to nebolo, že všetky deti, to bolo, jo. Že akože 8 detí. Aha, vybraný, co u nej spíva. Tak, no. Tak. No ale ste dneska šťastné ako herec? Áno, myslím si, že si ma to vybralo správne. Správne? Teda uvidíme, no. No a vy ste ve Slovenském národním divadle, no tak to je dneska považovaný za dobrý divadlo, že jo? Dneska je, áno, viete čo, dobre máme vedenie. Myslím, že akože u nás je to tak, ako to bývalo kedysi v tom Národnom divadle Bratislave. A to je, že kupujú sa lístky 3 mesiace dopredu. No, ale co by mě trošku znervoznilo ako herce, že máte niektorý predstavení tam 3-4 hodiny. To máme napríklad Karamazovcov 4,5 hodinový. 4,5 hodiny. Uh-huh, a tam hrám Smerďakova práve. Ale mám to predstavenie rád. Sice mám pomalovanú celú šatňu počas generálkového týždňa, lebo som nevedel, čo tam, lebo má to 4,5 hodiny, a keď máte generálkový týždeň, my sme mali dvojfázové tie generálky. To znamená, že 5 hodín ráno a 5 hodín večer. A ja tam mám 3 výstupy. 4,5 hodinovom predstavení. To znamená, že hrám dokopy 20 minút z tých 4,5. Tak som zobral a pomaloval som si celú šatňu. Naozaj to už vyzerá tam ako v džungli. Vyzerá to fakt. No ne, ale 4,5 hodiny je opravdu. Je to dosť. Akože ja by som na 4,5 hodinové predstavenie, prepáčte, neprišiel asi. No a nebo s takou, nebo s tou chladící taškou na potraviny. Takou to. No ale teďko hrajete i v Česku a na Slovensku, a i v televizi, že jo? I ty ano. Seriály, tyhle ty. Co jsou v komerční televizi. Taky tam máte takový nakládačky s tím textem, jak jsem se ptal Veroniky. Víte čo, 27 obrazů denně je příjemné. 27. A to je to šialenost, lebo kedysi, je to šialenost, to se nedá prostě. No ne, ale jak to máte s pamětí potom? To je ta krátkodobá paměť, která zafunguje, to znamená, že já si to raz pozrem, ten text, že přibližně něco povím, ale na to, aby som sa niečo opýtal, tak vlastně na to už nie je čas. Není, no. A já říkám, a na herectví taky ne. Nie, tam se jenom tam se to iba povie. Tam není nič, že by ste si niečo vymysleli, že by ste na niečo prišli, že by ste z niečoho mali radosť. Nechcem úplne krivdiť im, len ono je to, každý je tlačený niečím, popravde. Ono je to asi takto treba teraz, aby to bolo rentabilné a neviem čo, ale je pravda, že tú radosť hereckú v týchto rýchlych seriáloch zažiť sa aj dá minimálne. A kde vy zažijete najväčší radosť hereckou? V divadle? V divadle. A potom akože chcem tam, akože napríklad aj na tom Wilsonove, akože to bola to celkom radosť, lebo... Wilsonov bol krásna práca. Že keď ma baví, keď s kým hrám a kto ma režíruje, tak vie to byť zábava, keď si rozumiete s partnermi. No a vy ste, ako herec, máte taky takový to, že si děláte tú přípravu, třeba sportovní a takovýhle. Ste sportové? Ani nie, no. Nejste? Nie, nie som. Co strava? Zdravá. Vyzerám na to? No ja se ptám. Nie. Ne? Nie, no. Vy žijete normálne? Žijem... Áno, žijem normálne. No tak jako znáte to, některý herci taky říkají, že musí cvičit proto, že aby bio tý... a paleo a také no, to, že no, no, diety. Aby v té roli vypadali. Víte, že... čo, ono je, pravda je taká. Ja už vlastně třetím rokem jsem pedagog na VŽMU. Vy učíte vlastně, no. Ano, po panovi Hubovi, ale jsem vlastně Hubov žiak a Emílie Vášariovej, a vlastně, ale oni už teraz neučili spolu, ale ja som po pánovi Hubovi, profesorovi prebral s Mišom Bajdičkom, ktorý je tu na šéfom Davidskom divadle. Ano, no. Tak spolu máme tretiakov terajších, no a tak im hovorím, čo bola téma, ja som teraz zabudol. Ne, si žijete. Ja že, aha, už viem. Aby... Ne, ale bych chtěl vidět, jak děláte ty seriály, ale jste říkal, že máte tu fotografickou, ale už to moc nefotí. Mě zajímalo ještě to, že když učíte teda herectví, tak jak se dá učit herectví? Tam je přece takový zádrhel, jak učit herectví. Dá se, víte, ono talent musíte mít. Na to jsou ty přijímací pohovory, aby vo vás tí, kteří přijímají komisi, aby zjistili a objavili, že tento člověk ten talent má. Ja delím osobne hercov na takých, na ktorých sa chcem pozerať a na ktorých sa nechcem pozerať. Ano. To sú takí, na ktorých sa chcem pozerať, to je jedno, ako vyzerajú, či sú, ja neviem, škaredý, pekný, alebo neviem aký. Oni musia mať prosto určitú charizmu, určité niečo v tvári alebo v duši, čo je zaujímavé, čo ma baví, môže to byť aj niečo bizarné. Ano, hej? Ano. Ale že ale... No jak sa učí herectví, sem herectvo, sa ptal. Áno, viem, len herectvo ja sa... Som... Herectvo sa naučiť nedá, dá sa iba kultivovať.
človek. No, ale a dostávam sa späť to, čo ste sa pýtali predtým, že či žijem tak, akože cesty, diety. Ono je dôležité, aby... Lebo herec musí mať právo na to výjsť na javisko. A je samozrejme dobré, keď sa o seba stará. To znamená, že je pripravený po všetkých stránkach a je hlavne aj fyzicky vzhľadný podľa možností. To znamená, všetky tieto veci, o ktorých ste hovorili, ako to staranie sa o seba, k tomu pomáhajú. Takže sú k veci. No ale co vy třeba tým studentom tak ako v rámci svý výuky řeknete? Nemyslím, že by ste to podrobne popisovali. Tak najdôležitejšia vec v herectve a v divadle vôbec, na čom stojí divadlo, je súcit. Soucit. Tak. To znamená, že ja sa ako herec snažím pochopiť nejakú problém postaviť cez nejaký súcit, cez to, že... Lebo to nás robí ľuďmi. To súcit ako taký. To znamená, že my sme schopní prežívať emóciu bez toho, aby sme tie vonkajšie vplyvy mali na seba také, ako ten, ktorý ju prežíva. My ju sme schopní prebrať a cítiť rovnako intenzívne. Ano. Keď sa vám niečo stane a budete nešťastný alebo šťastný, tak ja viem si... Viem tú emóciu prebrať vlastne na seba bez tých vplyvov, že mne sa tie veci nestali, ktoré vám. A toto je herectvo v zásade. Vy musíte chápať a dokázať si privodiť tie duševné stavy a cez ten súcit. To je empatie, ne? To není súcit a empatia je podľa mňa synonymum. Súcit a empatie je vlastne synonymum a ty súčila taky. Je, povedzte. Je, no tak... Nevím, jak je to přesně, ale empatie je jaksi vcítění se do pocitu druhého. A súcit? Já to aspoň tak chápem, lebo... Teď máme ještě čurbe s tou slovenštinou, Marie, takže to bychom tady si neměli hrát na nějaký, ale ty jsi taky učila nebo učíš? Já jsem učila jsem, ale já jsem takhle hluboko myslně na to nešla, já jsem... A mně se to líbí, ale... To je v pořádku. No. Já a to já jenom... neučil. Začnu být v rozpaku. Já jsem jenom si pamatuju, jak Michal Suchánek říkal, že herci jsou všichni a ty, co se tím živějí, se jenom přestali stydět. Ono se to říká jinak. Ono se říká, herci jsou všichni, jenom někteří se tím uživějí. No a to se říká ale o všech profesích, kromě ministra obrany. No ale... ale... Já nevím, jako to... Na to nejsem připraven. Nevím, ale jestli tady je něco, co si říkáte, tohle by bylo dobrý na Slovensku. ČT. ČT. Já nevím, či to můžem povedať pre tuto... Můžete, ano, jo. Tady můžete říct cokoliv, my to pak vystříhneme, to je všechno. To si myslím, že akože na Slovensku velmi chýba. Akože, aj keď už je to lepší, jako to bolo, ale... A ještě Barandov, teda... Jak Barandov? Ale nie jako TV Barandov. Ne TV Barandov, jako ten kopec byste chtěl? Ano, ano, presně ten. Nebo jako ty studia? No ano, ano, ty studia vlastně. Máte ktoré... kolibu tam? Ano, mali jsme. No. Tak, a koliba už... je takovým trošku dezolátnějším stavu. Ještě no. horší. A pritom to bylo kedysi naozaj... No. Dalo by se to možno s tím Barandovom kdesi porovnat. Kedysi. Kedysi. Pri... No, nie, ale jakože... Na ceste to bolo. Ja iba nemám rád vlastne, keď niekto sa robí chytrejší ako je, to je celé. To chápu, no, ale tak jasne to... ste chytrejší než on. Ne, nie, ja než ja, ale než on je vlastne, ja keď sa budem robiť chytrejší ako som, tak je to vlastne akože smiešné. Ne, ale jasne ste chytrejší než on a proto keď môžete říct, kto to je. No by som bol blbší. Tak to na to ne. Nemôžem, nemôžem. A teď bude leto, budete mít volno? Budem, to Shakespeareovské slávnosti, já to už robím, teda Otela zkoušáme. Já jsem měl řečet, že jste to měl jednu dobu tolik, že jste pak už taky se tom trošku motal. Ano, však já jsem tak zdrhol jsem zo Slovenska, vtedy jsem išel na 4 měsíce do Ameriky, do New Yorku, no oddychnout si. A co jste dělal v New Yorku? Víte čo, nič, ako chodil jsem, věděl jsem, že se třeba, já jsem si to zariadil tak, že já jsem... Že som, v živote som tam nebol nikde, akože teda po Európe áno, ale mimo Európy som nebol nikde a zrazu som zistil po 7 rokoch, že v divadle, že odišlo 7 rokov a ja vlastne som nič nezažil dokopy, iba to divadlo, iba robotu. Tak som sa tak zlakol a som zariešil to tak, že som odišiel z divadla, ukončil som všetky, nespálil som mosty, takže to trvalo 3/4 roka, kým som sa dostal preč, ale bolo to prosto... Vedel som, že sa tam musím socializovať nejako. Tak som si zaplatil školu, angličtinu, na ktorú som chodil, inak som tam bol celý čas sám a vlastne nemal som tam žiadne kontakty, keď som tam išiel. Ale tam stretnete takých ľudí také veci sa vám tam postávajú, že to je neuveriteľné, to je ako z filmu, že tam stretnete prosto neuveriteľné príbehy, lebo celý ten New York je ako keby jeden, ja neviem, aké tu je na Strahove, či kde máte veľa internátov.
vysokoškolský. Jo, Strahov nebudeme s New Yorkem srovnávat. Ale je to v čom si podobné, že tam aj, že Bratislava máme Mlynskú dolinu, tam je televízia a internáty. A že zrazu tam žije 15 000 študentov, ale všetci sú tam na nejaký čas. A ano. Tak všetci chápu, že sú tam priševší. Áno. A tým pádom sa jeden druhému snaží pomôcť. Áno. A to je v New Yorku, že zrazu tam sú ľudia takí láskaví, že a takí ústretový jeden k druhému, že všetky tie veci, ktoré sa hovoria o Američanoch, podľa mňa nie sú pravda, že by boli falošné, ale sú naozaj oni takí. Aspoň to v New Yorku. Teda. A vy ste tam boli ako dlho? 4 mesiace. No, to je krásne. Málo, mal som tam zostať aspoň rok, si myslím. Jo. Ja taky miluju New York. Je to iné, akože iný život tam. Ako... A co ste tam delal teda? Chodil do školy? Chodil do školy. A procházal sa? Áno. No to chápu taky, ale 4 mesiace? Mm. Ale viete, ako som zrazu som mal... Zrazu a chodil ste aspoň každý den inam, nebo stejnou štreku? Tak, inam, no. Ale chodil som strašne veľa do divadla, do kina tam a ja videl som toho, čo hral Frasera naživo, neviem, ako sa volal, ale tú Angelu Lansbury som videl aj Catherine Zeta-Jones, tá bola príšerná herečka, akože tam v divadle. Naozaj, to bolo také, že som na mňa sa pozeral, že to snad nie je pravda, že to nemôže byť tak, že... Ale ináč, akože ohromné veci som tam zažil. Kopec, no. Pak ste sa teda po 4 mesiacoch vrátil a zase ste sa zapojil plne do práce. Presne tak. Ale tak to ste udial správne, to tak má byť. Hm. Rozmýšľam práve teda, že či by nebolo na čase zase sa niekam nejakým vybrať. A kam by ste tak? Do Austrálie, no. Do Austrálie? Ja to už mám tak v hlave zase, že len to strašne dlho trvá, pokiaľ fakt, že človek nechce spáliť fakt mosty a urobiť si také nejaké zbytočné pnutia a aby sa mal kam vrátiť, tak to trvá dlho. Kým môže odísť. No tak a Austrália, tam je dlouho už jenom ta cesta. Ale tam by ste chtěl kam? Do Sydney nebo do Melbourne nebo kamkoliv? Neviem, kamkoliv. Aj cestovať asi možno. Viete, akože... No ale třeba, když ste šiel do New Yorku, ak ste vedel, kde budete bydlet a... Viete čo, vedel, ale to bol som, ja nevedel som, či to všetko platí, lebo som to všetko z domu cez internet iba. Ja som nebol v kontakte vôbec, takže som iba tak dúfal, že to všetko teda ten internet akože bude sedieť. To je i s letenkou tak dneska. No sedelo to asi tak, že som býval prosto v nejakom co príšernom, nejako? Že Imka to bolo, a čo to tam nebolo napísané. Imka to je mladí kresťania, ale to bola izbička, to bola taká cimrička, to bolo naozaj, že 2x2 metre a iba posteľ obalená v igelite, ktorý som nesmel dať dole. A spávať na tom igelite. Tam som vydržal... A to bolo po niekom, kto sa pochcával, to ne? To bolo strašné. Alebo aby, že či náhodou ja sa nebudem, alebo viete, že... Lebo to bolo príšerné, ale tak potom ja som si... Človek sa tak zorientuje a samozrejme, že si hneď nájde niečo lepšie, ale trvalo to teda, do 10 dní som tam býval. No, no a čili takhle byste si to naplánoval do Austrálie, taky, a tak to dneska je, dneska to človek všechno udělá od stolu a pak přesně mám tyhle pocity, co vidí, že doufám, že vůbec ten let existuje a tak dále. A jsou to ohromný nervy, hlavně to první, jak, jako stačíš udělat, ale no, tak se úplně zhroutí. Dáte letenku, ale no. To je ještě rozumíte, víte, že a keď povie ale no. No. Ale keď to je někde prostě v Paríži, kde se mi to stalo, že ma tam ne, ale že přišel jsem o minutu neskôr a ještě se mi tak vysmíval ten že nestihli jste to. Ne. Tam stáli všetci, to lietadlo malo, to bolo, ono malo meškanie, išiel som sem do Prahy z Paríža, z Charles de Gaulle, a to je obrovské letisko, to je také, že tam idete pol, ja neviem, rok, a kým sa dostanete na ten váš gate, a ja som tam došiel o minútu neskôr. Všetci tí ľudia tam stáli, už boli ale odbavení, to lietadlo malo polhodinové meškanie, ale nezobral ma ten Francúz, akože dal, že ne, nestihli ste to. Tam ale bude se muset myslet i trošku na obranu. Protože... Takhle, víte co, takhle. Vedle je Srbsko a Chorvatsko. Je, no, ale já jsem byl za ministryní zahraničí, nedostal jsem se přímo k ní. Kterou? Chorvatskou. Srbsko musím říct, že nás plně v podstatě podporuje, dá se říct. Byl za náma člověk, který šéfuje Somboru, největšímu městu tam v okolí, a řekl, tady máte 4 flašky vína, doufám, že ta spolupráce bude skvělá. Takže tam. Takhle se k tomu, Srbama je to vlati, takhle se k tomu staví Srbové. Všichni říkají, že si na to Srbové berou nárok. Já tady mám papír ze srbského ministerstva zahraničí. Myslím, že se chcete napít. Aha. Ze srbského ministerstva zahraničí. Můžem to ukázat i na kameru. Že opravdu oni o to území žádný zájem nemají. To je potvrzení, ačkoliv všude v médiích se dozvíte, že to území národní. Ale to je jenom hlavičkový papír, není tam razítko údajně, a podpisy. Údajně, to už taky brzo bude, ale tohle je prostě mailem pošlem.
No tak myslíte si, že nám to poslali, jako že to není autentický? Já nevím, autentický, ne, tak já, mě to, já ne, tohle je autentický od nich, no, z ministerstva tím zaslaný. Ale tady máte ještě něco. Aha, to je certifikát. Ano. To je certifikát na co? To je certifikát na občanství. Těch na jsem občanství. Zatím vydal jenom 60 při příležitosti vlastně toho, té první party, která v podstatě proběhla před týdnem. Vy jste uděloval občanství? Dělal jsem občanství, no. A dal jste jich 50? 50, no. Čili, že bychom to hned vyplnili? Ne, uděluji jenom na místě, jenom lidem, kteří jsou ochotní něco pro Liberland udělat. Jakože tam dojedou, teda aspoň. Že tam dojedou a že, no, spíš to uděluji lidem, kteří jsou nám nejblíž, kteří opravdu za tu věc bojují a ještě jsou ochotní tam navíc dojet. Počkejte, a ještě další věc. Vy máte ale zkušenost, vy jste byl v politice jako mladý konzervativec, že jo, taková ta odnož ODS, pak jste byl u Svobodné. To mě moc dlouho nevydrželo, jenom aby jsme, to mě vydrželo asi půl roku. No. To je jedno, že máte takovou politickou zkušenost nějakou. Aha. No a pak jste byl u Svobodných, nebo kde? Posledních pět let jsem ještě pořád členem Strany svobodných občanů a předseda Královéhradeckého kraje. No, no. Čo, předseda? Předseda Královéhradeckého kraje. Čili vy jste zvyklý na ty funkce, no tak ale o to líp, že tam jdete s tou politickou zkušeností, že jo? Určitě, no. Ale víte co, Zůstanete Čechem? Dokovat to půjde, tak to... Že tak si necháte dvě občanství. To je možný, od roku 2014 je to možný, můžete mít dvě občanství. Aha. Ale co je sranda, já dneska, jak máme těch 300 tisíc lidí po celém světě a z toho jsou spousta vlivných diplomatů, bohatých lidí, podnikatelů. Jo, například tak, někdo takhle, koho byste tak řekl? Nebudu jmenovat nikomu konkrétně, nemáme ho svolení, ale mimochodem první člověk, který dostal ode mě občanství, byl redaktor, hlavní redaktor USA Today, největších amerických novin. Takže je tam spousta lidí, který mají významný vliv a to, že dneska vlastně v mnoha státech není žádná strana jako Strana svobodných občanů, která bojuje za to, aby daně byly nižší, aby bylo méně regulací, že v podstatě všechny ty strany, jak je dneska známe, tak bojují za tu opačnou věc. Tak ne, to já vás chápu, to je mi jasný. Já to dořeknu, já mám dneska možnost v podstatě ve většině států na světě, díky těm 300 tisícům žádostí, tak mám možnost tam založit strany, které budou za tyhle ty myšlenky bojovat. Ne, to je ideální, ale já jsem se chtěl zda nejnovej, kdybych tam byl v Liberlandu a všecko, tak první funkce státu je bezpečnost. Určitě. No a teď se tam objeví nějaký zelený mužíci, hele, v maskáčích a co udělá Liberland? Tak... Ty zelení maskáči, nebo jako, mužici maskáčích, jako, tam jsou dneska, jsou to lidi, kteří baví se s těma policajtama hrát, občas jim tam vtyčejí vlajku, zase utečou přes noc, takže to jsou spíš ty... A nehrozí tam nějaký nebezpečí? Ale samozřejmě my jsme zamýšleli ten Liberland tak, aby se staral o to, co se vždycky měl starat především, a to o bezpečnost a o spravedlnost. No. A tyhle dvě věci zajistíme a zajistíme je prostřednictvím dobrovolných daní. Když to sečtete dneska, tak to jsou třeba 2-3%, 4% toho státního rozpočtu, jako známe dneska. Všechno to ostatní jsou ty věci, které si ten stát postupně přidal. Víte, jako v minulosti prostě lidi platili desátek, dneska platí 60, 70. Svět se trošku zbláznil. No a v Liberlandu teda se bude platit zpátky ani ne desátek, ani ne desátek, ale tak ale bude tam nějaká třeba... ostraha nebo samozřejmě, armáda, ochranka. Plánujeme šerify, je teďka ve zpracování zákon o policii. Ve zpracování, že na tom někdo pracuje. Pracuje se na tom intenzivně, máme lidi, kteří se tím zabývali. A kdy myslíte, že to bude vyhlášený oficiálně? Zatím? Tak nám stačí v podstatě teďka, je to taková jednoduchá věc, aby nás uznal jeden stát na světě. Máme to rozjednáno asi v 10 státech. No a vypadá to někde nadějně? Tak je to měsíc, co jsme vznikli, nemůžete zase ty věci spěchat. Já vím, to je jasný, ale tak jak to tak odhadujete, kdyby to mohli uznat? Jako, že... Já si myslím, že by to mohlo třeba příští měsíc dopadnout. Příští měsíc, ale třeba to bude až za půl roku, možná za rok, ale ono to je v podstatě jedno, prostě ta věc bude růst exponenciálně, ty lidi mají stále zájem tam bydlet a v podstatě, víte, co je sranda? Když jsem byl naposled vlastně u toho výslechu a ten soud nás zase policii, hnedka další den nás osvobodil, protože v podstatě nás neměli za co zavřít. Zavřeli nás za přechod srbsko-srbský hranice, což je trošku paradox. Tak ten prokurátor říkal, ten Liberland, ten je jenom ve vaší hlavě. Já mu říkám, ale to Chorvatsko je taky jenom ve vaší hlavě. Oni všechny ty státy jsou vlastně jenom v našich hlavách. No a co on na to? No, čuměl. Koukal, no. Opravdu? No jistě. A my jak blbci trčíme tady? No, ale já myslím, že vy musíte vést takovýto jednání jako hlava státu, která usiluje o uznání. A já dělám spoustu zákulisních jednání. A je fakt, že... A s kým třeba? No tak byl jsem například jedna s těmi lidmi okolo ministryně zahraničí Chorvatský a ten člověk nám prostě řekl, že když ten projekt bude hlavně o té svobodě, o té lásce, že má šanci na úspěch. A to, když takovýhle výrok vypadne z člověka, který je hodně blízko ministryně zahraničí, tak to člověku naleje optimismus dožil. Jo, ale, no dobře, ale jenom s Chorvatama je málo, ne? Ještě byste o tom měl jednat
Protože když vás uznají Spojené státy, tak Chorvati zalezou do díry. Já bych řekl pravdu, my máme dneska lidi, kteří jsou v Americe, v Washingtonu a lobujou za nás přímo. Prostě, a máme nějaký spoustu... jméno byste řekl? Nemůžu to říct, ale jsou to lidi, kteří jsou přímo v kontaktu s těmi lidmi v Washingtonu na stále bázi. A máme nějakých 30 diplomatů z Ameriky, máme nějakých 6,5 tisíce žádostí občanství ze Spojených států amerických. Z toho je asi 15 prostě lidí, kteří mají diplomatické styky. Takže já si myslím, že na rozdíl od těch mikronárodů, který předtím vznikali, my jsme úplně jinačí pozici vyjednávací, než všechny. A jak to tam bude? Předpokládám, že to je sluníčkový, tak žádný problémy, náboženský, nic, to bude všechno volný, ne? My jsme právě řekli, že pokud člověk se chce stát občanem Liberlandu, tak nesmí podporovat komunismus, nesmí podporovat neonacismus a musí být nábožensky tolerantní. To jsou takové věci, přes který vlak nejede. Jako nejede. Prostě to nedáte. No tak tam vlak není ani v Liberlandu, ale... Asi ani nebude jen tak. Tam asi nebude, že jo? Ale přes který prostě loďka nepluje, no. Ne, tak přes který... Musíte mít svoje jaksi metafory taky, že jo? Protože... Ale víte co, jako, když se třeba bojím o těch lodí, tak přímo naproti je ambasador Červeného kříže, člověk, který za náma taky přišel hnedka ten první týden, má tam obrovský doky, jo. Vyrábí tam 40-50 metrový lodě a hrozně se mu ta myšlenka líbí, podporuje to. To by bylo dobrý, že by tam byl i Červený kříž. No je to právě, že máme naproti úplně, to je neskutečná skoro. No a co ta infrastruktura, kdy tam něco postavíte taky, nebo rozumíte, tady je to, co jste ukázal, dobrý, no ale v zimě já nevím. Nevíte co? Jak je tam v zimě? Je tam o 10 stupňů, no, možná 8 stupňů víc než tady, což je fajn. O co vyšší teplota, o to nižší daně, dá se říct. To berete jako tip, jo? Já myslím, že to máte jako koncept. No, ale mluvil jste o tom taky v Česku s někým? Jak se k tomu stavějí? Já musím říct, že jsou určité vládní ministerstvo kruhy, zahraničí, které nám už v současné době na tom radí. Takže, ale já myslím, já očekávám, že Česká republika bude jedna z posledních, které Liberland uzná jako z principu. Zkuste Zemana, zkuste, že byste spojili nějaký řeky, to on má rád. No, to samozřejmě, to je skvělá myšlenka. My jsme už ten problém vlastně řešili, že ty lodě, které jsme tam chtěli poslat na začátku, musí jet s velmi složitou cestou drahou. Takže jako ten průplav a to propojení s Dunajem jako je vlastně věc, kterou jsem předtím trošku ignoroval, teď by se mi docela hodila. No a to on je fanda, tak on by vám mohl pomoct tomu. A nebo ublížit, to se uvidí až, ale... No a vy jste ženatej nebo máte jenom partnerku? Mám partnerku, je tady se mnou. Dobrý večer. A ona to podporuje tam s vámi, takže dá se počítat, že se třeba vezmete už jako Liberlandiáci? No právě, že to je to, co odkládám systematicky, protože tady s někoho vzíte fakt složitý proces a navíc... Tady? Navíc, no daleko jednodušší je si udělat registrovaný partnerství svým způsobem. U nás. Nemáte okamžitě dluhy toho partnera. Je to... Teďka v té poslední změně občanského zákoníka se to velmi zesložitilo, nebo je to prostě zbytečný proces. A my jsme řekli třeba například v té ústavě máme, že stát nemůže dělat žádný zákony ohledně manželství. A tím celý ten problém úplně zmizí. A je pokoj. Žádný registrovaný partnerství, žádný manželství. Prostě se o sňatky lidí se stará církev, nebo jakákoliv jiná organizace, kterou si ty lidi vyberou. Ale proč by se do takovéhle oblasti motal stát? A my to samý máme třeba i ohledně školství. Dítě je to strašný, jakým způsobem se lidi mučejí 8, 10, 15 let ve škole. Když se jich zeptáte, co se naučili, tak vám většinou nejsou schopní říct ani 10 věcí za těch 15 let. Čili takže... Liberland na to kašle. Nekašle, ale ať se ty lidi najdou nejlepší způsob, jak se naučit. Já vím, když jsem měl chuť se naučit třeba matiku, tak jsem si prošel cvičebnici matiky během jednoho týdne celoroční. Když člověk má skutečně zájem jako o něco, ale tak co vám z té matiky zůstalo? Nic, jenom vás ten stát roky, 3 roky, 5 let, 8 let mučil, abyste se něco naučil, co stejně neumíte nakonec. No dobře, a teďko ještě další věc, jak to tam bude s pozemkama? Můžu si koupit pozemek, bude tam katastr? Nebo... My to teďka řešíme asi na 3 úrovních a ten katastr nemovitostí by měl fungovat asi do 10 dnů. Do 10 dnů už? Ale tam nejsou nemovitosti, vlastně čili bude katastr. Ten katastr nemovitosti novou verzi teďka zavádí pro Českou republiku. Tady máme, my se to můžeme podívat. Tady je nějaký takový hrubý návrh, ne? Jako, jak by to tam mohlo vypadat? Máme spoustu architektonických konceptů, ale je fakt, že mě kontaktovalo asi 6 nebo 7 architektonických kanceláří. Ale tady máte vzdělávací a vědecký nějaký centrum. Je to jenom jeden z návrhů a to, že stát nebude mít žádnou možnost tyhle ty věci podporovat, je taky pro nás důležitý, že to budou všechno věci, podobně jako v Silicon Valley, že do toho nepoteče ani koruna státních dotací. No a teďko pořád to, co mě vrtá tou hlavou,
Kdyby se ale stalo, že se tam objeví, kromě vlídných celkem chorvatských policajtů, s kterýma máte ty soudy, kdy se pak zase, že se tam objevil někdo, jaksi, kdo by se choval razantněji s tím, že žádný Liberland neuznává, no tak co si počnete? Tak tam je hrozně zajímavá věc, je, že v podstatě já tam teďka se pohybuju v té oblasti i na té chorvatské straně, i na té srbské. A tam to v podstatě všichni tam, lidi, no, ale všichni tak... lidi vítají. Takže já, ten, já jsem čekal, že se tam objeví nějaký odpor, že budou nějaký třeba ty neonacisti, že tam dorazejí a že budou proti nám protestovat. Nebo že se ale armáda by se tam mohla objevit. To by se mohla, ale proč by se objevovala? Teď my jsme mírumilovný národ, my nikomu neškodíme. Já vím, teď budete říkat nám, těma pásama. A všichni jsme mírumilovný pís. Všichni se nám smějou kvůli tomu, že jsme zabrali kus bažiny. Teda ještě s pěknýma plážema. Ale tak když přece jako o ten kus země se nikdo 24 let nestaral. Mě nevysvětlujte to obsazení nebo vytvoření Librandu, ale přece jedna z důležitých fází je ochránit se před případnou chutí nějakého agresora. A to samozřejmě, a proto tam máme ty šerify, kteří se postarají o tu bezpečnost. A víte co? Jako kolik je těch šerifů? No, budeme jich tam mít tolik, aby se postarali o tu bezpečnost. Tak nevím, třeba 10, 15, 10, 20, 15. 50. Pak přijede jeden člověk s tankem a dávám šaty těch šerifů na nástěnku. To je sice zajímavá myšlenka, ale... To není myšlenka, tak to Jirka Krýbych už přišel s tím, že si taky musíme pořídit ten obrněný transportér. Já si myslím, že my jsme sluníčkový národ a my takovéhle věci prostě nepotřebujeme a my se dohodneme s Chorvatským i se Srbskem na nějaké společné obraně. Myslím, žádný problém nemáme a není žádný důvod, proč by nás Srbsko nebo Chorvatsko mělo napadat. No a počítáte s tím, že někdo bude chtít jenom občanství Liberlandu a přitom tam nebude? I s tím počítáme, no. Nemáme s tím žádný problém. Nemáte. Dokonce já to podporuji prostě. Jo. Čili nízký daně v Liberlandu, ale bydlet můžu v Česku. Je to, i to nějak zavoláme příští týden.